lajky. No, tak tady můžeme vidět, jak lidi hezky zablokovali silnici. Vůbec je nezajímá, že ty auta se tam jako snaží odbočit. Hlavně, že si tady můžou nahrát svého oblíbeného umělce, skupinu po případě. No, konečně trubka pomohla. Lidi začínají tak nějak ustupovat, teda jenom někteří. Jo, tak tady ten náraz, ten už byl trošku za hranou. Jako tomu bych se asi příště vyhýbal. Ale pořád, jak můžeme vidět, spousta lidí nechce uhnout. A uzlaž tady babička. Tak, ta se nechce vůbec pohnout. No, tak lidi uhnuli jenom tak, aby auto mohlo projet. Ještě se tak jako divně dívají, že co to auto vlastně dělá. Přitom to jenom je silnice, to není uzavřené. Možná by bylo fajn, kdyby tady městská policie třeba pohybovala se a jako umožňovala tam těm autům průjezd. A tady můžeme slyšet ránu, takže za mě je to 1:1 a jdeme dál.